Ahoj. Ta fáza. No. Tak to, Martin, dobré. Tak jo. Zas guláš, kurva. Vole. Zajde ještě jednou. Měj se, Pavle. No, na ty narození. Byl to, jo. Není včera. No, sotva nám začal zápas. Dobrá, nemůžeš propli to své. Pojď, staneček, bum, první. No, budu to tomu se chodit na fotbal. Krásně se na to přijel domácí hráč číslem 9 a už vedeme hodně branky. Brodek, Bělotín, 2-0. To jsou první, dívejme. V 20. minutě jsme byli svědky. Podívej, minutě to je jak ve snu. Domácí tým. Je tam! A tady je tady! Ty budeš pít pomelo pravidelně, pravda? Jo, bylo krásně. Položí ho, Kuzma. A to byl výstavný vlastenec. A tě ho trefí, že? Pozor. Sám. Jo. Yeah.